Mé pozvání do Moupy Talku, rozhovoru na hraně uvěřitelnosti, přijal Janek Rubeš. Ahoj Mikíři, děkuju moc za pozvání. Já taky děkuju. Děkuju. Jak se jmenuje tvůj český YouTube kanál? Kluci z Prahy. Je pravda, že původní záměr byl s Honzou Mikulkou chodit po Praze a voyeursky natáčet kluky, mladý muže, ale nemohli jste to udělat kvůli GDPR? Je to pravda. Je to tak. Kdo ti to řekl? Byl toho. Když se lidi dívají na tvý videa, tak dívají se na ně kvůli klukům anebo kvůli Praze? Kvůli Honzíkovi. Ty bys o sobě řekl, že jsi kluk z Prahy? Ano. Takže tvoje zájmena jsou on, něho a tak dále? Asi jo. To nejsou tvoje zájmena. Jo, aha. Jsou zájmena nás všech. Já si myslím, že zájmena. Souhlasíš? Jo, souhlasím. Ano. Takže jsi komunista? Jo. Jo? Je. Jsi komunista? Ne. Nejseš? Já mám strach. Jsi Star Trekista? Mám strach. Jsi Star Trekista? Mám strach. Já tě poprosím, aby jsi odpověděl na otázku. Aha. A jaká, já jsem zapomněl, jaká, jestli jsem komunista? Jsi komunista? Nejsem komunista. Když se podíváme na nějaký data. Jasně, jako třeba na 24. prosince. 2 kilobajty. Jasně. Jsou to data? To jsou data, no. 12,5 megatun. To je váha, ne? Dvě holky. Like, what the fuck? It's obvious this is a TV studio. Oh, there's a garbage in our TV studio, so you just like show up to throw your shit. Dvě holky. Jsou dvě? Ne, jednotka. Jeden kelímek. Je jednotka? Dvě holky, jeden kelímek. Ah, jasně. To myslíš, že tvoji diváci budou znát dvě holky a jeden kelímek? Do you know two girls, one cup? Já tady pokládám otázky. 24. prosince. 24. prosince. Je datum, kdy jsem se narodil. A zároveň? Se narodil Ježíš Kristus. Dokážeš se zaručit za to, že Štědrý den se to jmenovalo ještě předtím, než jsi narodil? Jo, asi jo. Jo? Jo. Říkala mi to máma. Atlas je encyklopedie, máš rád? Atlas je encyklopedie, miluju, no. Encyklopedie moc rád. Lidi na Hero Hero nám psali, že pamatuješ, dodnes si pamatuju délku Amazonky a rozlohu Tichého oceánu. Ano. Je to pravda nebo lež? Je to pravda. Je to lež. Nikdo nám o tom nepsal, Lenku. Nikoho to nezajímá. Chápu. Řekl bys, že posledních 10 let natáčíš videa o podvodech? Ne. Co bys řekl, že děláš posledních 10 let? Natáčím nějaký videa. Nějaký videa? Ani je netočím, už to točí Honzík. Dalo by se říct, že se ti za posledních 10 let podařilo zavřít směnárny, podařilo se ti zničit televizní hru podvodnou na TV Barrandov, a nebo ukončit podvodný... To je celý. Dokázal jsi něco jiného? Ne. Ty jsi vlastně zjistil, že se musíš brzdit v tom, jak dobrý jsi ve své práci, protože kdyby se ti podařilo jako polapit všechny záporáky, tak vlastně nemáš o čem točit videa. Je to pravda. Občas to záměrně sabotuješ, nebo? Jo, občas nechám tomu volný průběh. Přivážíš lidi třeba z Bulharska sem? Přesně, no. Pro lidi, kteří si říkají, ten Janek něco kuje, ten Janek prostě není s náma úplně transparentní. Mám návrh. Byl bys ochotný ukázat svoji historii prohlížení na internetu v mobilu? Zároveň to sponzoruje Surfshark VPN, který sponzoruje i tebe. Člověče, to samozřejmě nechci ukázat svou historii prohlížení na internetu. No. Nechceš? Nechci ani s mikem. Tě. Pokud se koukáte na obsah, za který se stydíte, tak jako Janek, řešením může být Surfshark VPN. Se Surfshark VPN nevidí ani váš poskytovatel internetového připojení, ty modrý kozatý mimozemšťanky, na který se koukáte kvůli... To je proškolní projekt. Jasně. Já používám Šupák VPN, abych se mohl dívat na geolokačně zamčený obsah streamovacích platform. Já používám Šusták VPN, aby aerolinky nemohly zvedat cenu letenek jenom proto, že jsem se na ně díval víckrát. Já používám Šutrák VPN, abych se nepotil při připojování na veřejný Wi-Fi. V balíčku obdržíte i antivirus a anti-malware software. CleanWeb od Shaltpak VPN vás navíc upozorní, když narazíte na phishingové stránky. Navíc vás chrání před neautorizovaným přístupem aplikací k vaší webkameře, takže můžete v klidu pokračovat ve výzkumu pro svůj školní projekt. Surfshark VPN můžete vyzkoušet na 30 dní s garancí vrácení peněz bez udání důvodu a s kódem MUPY získáte 3 měsíce zdarma. Díky Surfshark VPN za sponzorování dnešního videa. Představ si následující. Potkáš úžasnou holku, všechno jde skvěle. Už prostě si spolu představujete život, chystáš se jí požádat o ruku. Ano. A najednou ona ti řekne, že už to necítí, že prostě má někoho jiného, je konec. Wow. Myslíš si, že to je něco, co jsi udělal ty? To asi jo, jestli jsi mě opouští. Máš naprostou pravdu, Janku. Ty jsi přestřihnul ten zámek lásky na Karlově mostě. Jo. A kvůli tobě jim to zkrachovalo. Jo, to je možný. Ty osobně zažil jsi někde lásku? Jo. Máš rád holky? Mám rád holky. Zažil jsi opravdu jednu holku? Zažil jsi opravdu lásku? Ano. Myslíš si, že jsi schopný s holkou zažít na stejný intimitě a úrovni romantičnosti to, co zažíváš s Honzou Mikulkou? Odpověz upřímně.
Ano, to je samozřejmě to je jiný druh lásky, jo. Ale o to intenzivnější. Ale je fakt, že jako i s mojí holkou, i s Ondrou Mikulkou stříháme zámečky lásky a je to určitý pojíčko, který se tě jako spojí. To je prostě, když máš ty kleště a oni se zaříznou. Zničí život někomu jinému. Je to strašně příjemný pocit, fakt. Hmm. Je to hrozně, na ruce je to dobrý. I na to na ruce? No, i na to srdce. Janko, ty působíš neskutečně skromně na to, že máte s Honzou Mikulkou vlastně obrovský zahraniční mezinárodní kanál, máte obrovský český kanál. Jako kam mizej ty peníze? Evidentně nový oblečení si nekupuješ. Nekupuju, no. Co se s těma penězma děje? My se s Honzíkem dělíme 50 na 50. Takže jsme vlastně neodpověděli na otázku, ale... Kam mizej ty peníze? Kam mizej peníze? Já popravdě vlastně nevím, no. Nevíš? Ty jsi podle mě jediný člověk, který tohle dělá 10 let a neviděl ani korunu s tím. A jak ty seš na prachy, jako? Podívej se, máš troje hodinky, ty jo. Tamhle zámeček lásky, kámo. Považuješ se za člověka, který má nějaký etický kodex? Asi nějakou, no, nějakou morálku snad, jo, no. Jo? No? Jsi morální člověk. Doufám. Co by si myslel o člověkovi, který v roce 2013 byl natočený, jak třikrát někde kupuje marihuanu, mluví s prostitutkou a potom jede taxíkem někam za 200 korun na kilometr? Tyjo, ten asi žádný jako etický kodex nebo morálku nemá, no. To je šílený, naprosto. To je strašný. A to byl, kdo to udělal? Existovala taková stránka stream.cz. Tam to všechno můžeš najít. Peace, můžete udělat nějaký velký efekt, fakt jako rip. Je pravda, že tvůj táta stál mimo jiné za tvůrčí skupinou Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského? Jasně. Musíš řešit suplementaci vitamínu D, ne? No, to je Alena Poledňáková a Vladimír Tišnovský, jo. Řešíš suplementaci vitamínu D, nebo bojíš se křivice? Já vůbec nerozumím, co říkáš. Protože žiješ celý život v jeho stínu? Jo, takhle. No to jo, to asi jo, no. Je to náročný? Je, no. Díky bohu, že dneska svítí. Myslím, díky. Ale... Nevidím to rád, ale dej si, no. Jak to chutná? Já ti řeknu, jak to chutná. Jako vlastní zrada, Janku. Ale ta jahoda byla skvělá. Business návrh. Caprese trdelník. Už to tady bylo. Člověče, ten jeden tady za rohem zkusil jít jako cestou slaných. A já jsem o tom často mluvil, že jenom je otázka času, kdy do toho někdo jako narve klobásu velkou. Ty bys musel trošku zmenšit ten průměr toho trdelníku, aby se ta klobása tam jako... Víš, aby nebyla jako malý... Lasové studně. Lasové studně. Allora. No tengas miedo, la grande empanada. Mincovna over there, it's a really good pub, and you can have a draft beer there, it's really good. No, but listen, in Mincovna, it only costs 60 crowns, over there it's 150, so it's more traditional Czech. Business návrh. Směnárna na cizí měnu, ale místo korun, ti dají rovnou trdelník, takže prostě eliminuješ jeden wow, mezikrok. To není vůbec špatný, to je super. To je fakt dobrý. Jo. Ale opravdu. Pure turismus tady v Česku, jako chceš zažít. Jasně, směnárna, tým dáš 10 euro a oni ti dají trdelník. Janku, já ti děkuju za rozhovor. Já moc děkuju tobě, bylo to příjemné. Jako fakt? Jo. To si děláš prdel. Nedělám si prdel, kámo. Je to fakt hustý. A to jsem viděl Leoše Mareše promovat koncert Kapitána Dema. Slidenu? Hm? Co to znamená slidenu? Slidenul jsem do DMs, tvojí máme. Wow. No tak to říká Datel taky, ale třeba. Datel. On nezná Datla. Kdo je Datel? Já vám zatrám peníze. Dám vám 1000, když podepíšete můj petici. Asi jsem sestřelený kokot. Já ti taky, já ti chci kterou toho vlastně. Janku, tady to asi můžeme ukončit, já ti děkuji za rozhovor. Začal jsem být trošku nervózní z toho rozhovoru, že tady kam povede a naštěstí se to nestalo.